Čus lidi, já jsem Drake a vás vítám u nového videa. Dneska si zahrajeme Five Nights at Freddy's 2 a doufám, že už konečně dáme tu pátou noc, protože já už se s ní nechci štvát dlouho a chci už konečně mít tuhle sérii dokončenou. Plus k tomu vy chcete vlastně, že jo, každý týden nový video, jakože aby bývaly videám alespoň jednou týdně. Tak jsem si řekl, že bych mohl zkusit ještě jednou tohle a třeba tu sérii už dokončíme. Ale Mangle už tady leze. Ale Foxy, ježišmarja. Já jsem chvilku teď jakože ávkoval trochu. No ne jakože ávkoval, ale řeším tady ještě věci ohledně školy. A když mám teďka chvilinku volno, tak jsem si řekl, mohl bych něco natočit, víte co. Jo, ten Foxy mi teďka zebral hodně baterky. A to se mi nelíbí. Fighter Bonnie, No ha, fakt vtipný. Co tam děláš u toho karautu? To není body pillow! A už je tady zas. Oh, big boy. Ale... Tam je ale nějaká žena teďka v té hale. Ale teďka je vzduch čistý, dobrý. Zase Foxy a Bonnie. Ty vole, ale ten Foxy mi žere strašně moc. Ne! OK. Rest in peace. Říkal jsem rest in peace. Počkej, co? Minigame! Co to je za divný zvuky? To je jakože ten náš kancl. To byl papet. Tohle to mi trochu připomíná minihru z toho. Z FNAF 3. Tak víte, jak tam bylo to follow me.
Tohle to mi to trochu připomíná. Ježíši Maria. Všude kruci krev. Další mrtvola. Proč všetci ignorujete nápis vstup, ale zemřeš? Nedali jsme to, no. Chyba se vloudila. Počkej, vy už jako jedete. O, čauky. Čau. Nazdárek. Nazdar. Děcko. To je Freddy. Počkej, co? To jako stejná taktika jako u Whitehurt, jako, nebo co? Jo, a jinak mám ještě v plánu někdy natočit určitě i Among Us. Mám to už nainstalovaný, zkoušel jsem to a i natáčet, jakože jak bude fungovat se zvukama a takhle. A teďka tam jsou všichni v pohodě seřazení. A to mi neříkej, že je stejná taktika jako u Whitehurtu tady tohle. Jo, aha, Foxy, kvůli němu to takhle řve. Ta hala jedna. Moment, teďka jsme teda v Chillu. No aha, nejsme v Chillu. Whitehurt Bonnie je u dveřat. A Foxy, aha, pojď sem. Hele, už leze! Už leze po železe a nedá pokoj, až tam vleze. Ta Mangle tam furt v té ventilačce sebou mlátí, jako kdyby pořádala wrestlingový zápasy nebo nějakou jinou zuřivou fapovačku. Pane bože. Ale. Takže jsme se zbavili dvou najednou. Balonboje a Whitehurt Freddyho. Ne! Mangle, já tě tak nesnáším! No pojď, zabij mě.
No poď, ne? Co je, se bojíš? Děkuju! Ok, tak tady v tomhle videu jsme teda nic nezvládli. Bohužel, nevycházelo nám to. Takže jo, já doufám, že se vám videjko líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like a u dalšího videa zase. Čus!